Ty on naval ten toaleťák. Já ti dám, po držce. Kde jste ho vzali? Já jsem teď tady uklidila. Teď jsem tady uklidila. Vyluxovala jsem tady. Lafino, ty v tom jedeš taky, já ti to vidím na očích. No nečum na to. No, to byla ty. Ty asistente. Víš o tom, že celulóza není stravitelná? I když u tvýho žaludku se obávám, ty by si strávili baterie z auta. No nedám ti ho. Podívej, trčí ti z huby. Já vím, že jsi to naprosto, nevinně. Proč já tady uklízím? To nemá vůbec žádný smysl. No nekoukej tak provinile. Víš, kolik stojí dneska toaletní papír, ty? Nezna bohu. To je hodinky od Cartiera, budou za chvilku levnější.